No, když jsem s tím šla na povrch, mm -hmm. tak uh, jsem si říkala, nebo hodně jsem nad tím přemýšlela, jestli vůbec s tím mám jít ven, protože to pro mě bylo hodně citlivý téma mm. a věděla jsem, že se spustí lavina uh, strašně komentář, jako komentářů, komentářů mm -hmm. které samozřejmě budou pozitivní, ale i negativní. Podcast se zajímavými hosty, kteří rozhodně nejsou žádné bábovky. Nebojí se hovořit o tématech, o kterých druzí mlčí. Bábovky. Žádné téma není tabu. Poslouchat můžete na YouTube, Apple podcast a Spotify. Ahoj, vítám vás u úplně prvního dílu podcastu Bábovky. A mým hostem je Barča Kropáčková. Ahoj, baru. Ahoj, keči. ty jsi ortodontická asistentka, říkám to správně. správně ano. Takže se staráš lidem o chrup. Děláme rovnátka. Rovnátka. Mm -hmm. Taky jsi ale maminka, modelka a v neposlední řadě influencerka a to musím potvrdit, protože i na mě máš opravdu veliký vliv. To si vážím Já děkuju, že jsi přijala pozvání a hlavně, Baru, ty máš alopeci, tím bych chtěla začít. Aby jsme vůbec zmínili pro ty, co nás dneska poslouchají, co to alopecie je, protože jak si můžou na videu všimnout, tak vlastně nemáš vlasy. Mohla bys nám to přiblížit? Tak obecně alopecie je autoimunitní onemocnění, uh -huh. kde vlastně člověk přichází o vlasy, ale i řasy, obočí a ostatní ochlupení těla. Uh -huh. Já mám tu nejtěžší formu alopecie, o, alopecie universalis, to znamená, že jsem přišla úplně o kompletní uh -huh. vlasy, o všechno ochlupení těla. A Baru, kdy to bylo vlastně, jak je to dlouho, kdy alopecie u tebe nastala? Strašně to letí. Já jsem první setkání s Alopecí měla už před lety. Ještě vlastně předtím, než jsem měla dítě, tak jsem mm -hmm. měla jenom pár plešatých malých koleček, ale to potom zarostlo život, neřešila jsem to. Úplně jsem na to vlastně i zapomněla, mm -hmm. že se to v životě dělo. Ale před dvěma lety to přišlo znovu a mm -hmm. tady v té formě. No a když to teda vypuklo opravdu už v té nejsilnější formě, tak co tě napadlo jako první? Protože to si asi předpokládám v tu chvilku vůbec netušila, že to je ta alopecie konkrétně. No, když už jsme začali padat ty chuchvalce vlasů, mm -hmm. tak mi jako došlo, že aha, je to tu zase, mm -hmm. asi se mi to vrací, ale nenapadlo mě, že to skončí až takhle. Mm -hmm. Že přijdu fakt úplně o všechno. Myslela jsem si, že se to zase zastaví u těch plešetých koleček, že to zase nějak zamaskuju, mm -hmm. ale bohužel to bylo tak rychlý, nezastavitelný, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat pro to, aby to přistalo a člověk se o sebe začal strašně bát. Mm -hmm a byl to, byl to šok, no. A tak jsi řekla, zajdu teda k lékaři, aby mi vůbec řekl, co se děje a tam zazněl ten verdikt alopecie. Přesně tak. Už rovnou hned lékař řekl, hmm. že to bude ono. Jo, jo. A znala si to, věděla si vůbec třeba, slyšela si někdy o téhle nemoci předtím? No, před tou mojí zkušeností vůbec. Vůbec, vůbec ne. No. Takže když ti řekl, o, baru máte alopeci, tak o, začala se zoptát na to, co to je a co máš teda dělat. Hlavně jsem se ptala, proč to mám. No, Proč? a co odpověděl, to mě teda zajímá. No, to je právě to, to nikdo neví. Mm -hmm. Tady u těch onemocnění, to máš podobně jak s Exemem, mm -hmm. s krónem a tak. Taky ti nikdo neřekne, jo, máte to proto, protože. Ano, nikdo nedá konkrétní důvod, proč se to stalo, Přesně ale souvisí tak. to teda s imunitou, s autoimunitním ano, ano, systémem. Prostě tělo začne takhle reagovat, protože se mu asi nejspíš něco nelíbí, mm -hmm. s něčím bojuje, nebo má něčeho nedostatek, nebo někde se prostě naskytl nějaký problém a mm -hmm. ono se takhle projevuje. Mm -hmm. Takže těch faktorů spuštěcích může být strašně moc. Jo. A existuje teda na to nějaká léčba, nebo existuje něco, co pomůže třeba zpátky tomu růstu, tom, toho ochlupení nebo vlasů aspoň? No, uh, nějaké léčby samozřejmě na trhu jsou, mm -hmm. ale žádná není stoprocentní. U někoho to zafunguje, u někoho vůbec. Mm -hmm. Podle mě je spíš důležitý se zaměřit na tu příčinu, jako snažit se pátrat, proč, mm -hmm. A to nějakým způsobem napravit. Dám příklad. Třeba mám málo železa, nebo mám problém se štítnou žlázou, tak si dám do pořádku železo a štítnou žlázu. A tím pádem by třeba to tělo se zase mohlo nastartovat. Ale když tu příčinu nevíte, tak vlastně nevíme, co řešit, mm -hmm. na co se zaměřit. No, takže je to fakt jako těžký. Už jsem neměla ani problém se štítnou žlázou, ani mm -mm. to železo nic. Vlastně ne, vůbec netušila, ne, co se mohlo stát. Všechno v pořádku. Já mám úplně ukázkové výsledky. To... Ani žádný deficit mm -hmm. na vitamíny, na minerály nemám nic. Takže si teda opravdu musela s tímhle s tím verdiktem jít domů. A mm -hmm. o, jak jste to řešili doma potom? Co, jak, jak na to reagoval partner? A vím, že máš i syna malýho. Jo, no tenkrát malý mu byli necelý dva roky. Mm -hmm. Samozřejmě znal mě do té doby vlasatou a najednou jednoho dne ráno jsem se probudila a vlasy už jsem neměla, protože jsem to večer oholila, když on šel spingat. Mm -hmm. A ráno jako tak... Koukal. Koukal samozřejmě, ale prostě pohladil mě a řekl jenom, mami, baby? A já, mm. no, baby. To je brouček. A tím to jako skončilo a vlastně mm. dneska už mě má zafixovanou jenom takhle, budou mu skoro čtyři roky. A naopak mě jako nemá rád s parukou. Aha. Jo, takže kolikrát zažíváme i takový trapný situace, že on mi prostě začne sundávat vlasy v autobuse venku, před lidma a já úplně že tam prostě takou takovou trošku scénu, začne Aha. křičet, sundej vlasy, máme sundej vlasy, teď ty no lidi to, koukají to. líbíš no? takhle. Jo, jo. To je hezký. A jak partner teda reagoval? Já co vidím jenom z Instagramu, nevím vůbec samozřejmě jaká realita, ale mám pocit, že jste skvělí partiáci a že tě ohromně podporuje. To jo. Že to On jo. je fakt jako dobrý. Já jsem si vědoma, že ne každý chlap by to asi takhle zvládnul, mm -hmm. jo, že... Prostě kluci mají rádi vlasatý. Jasně, atraktivní, že krásné A... ženy. Což teda ty jsi i bez vlasů, Baru, <laughs> takže vůbec jako opravdu i tady kolegové v rádiu musím říct, když Barča přišla, tak opravdu jste tebe nemohli spustit oči. Jsi nádherná žena. Každopádně, když se bavíme o tom ženství, právě o ženách, tak jak říkáš, vlasy jsou, vždycky se o tom říkal, koruna krásy. Jak si to teda začala prožívat psychicky? Protože jedna věc je teda. Zjištění, že mám alopeci, ale odhodla si k tomu oholit si ty vlasy, co si předtím prožívala, nebo jak se rozhodla, jak byl fakt ten jako konečný, konečný tvoje rozhodnutí. Ale pro mě to oholení vlasů bylo osvobození, mm -hmm. protože dívat se každý den, nebo vlastně kdykoliv jsem se sahla do těch vlasů mm -hmm. a vidět ty chuchvalce, jak to mm -hmm. taháš, jak to všude padá, jak to leží na polštáři, na zemi, jak to máš i v kalhotkách, prostě všude mm -hmm. byly moje vlasy. Takže já se naopak na to těšila, že to schodím a už se na to nebudu koukat. Věděla to byla jsem. Uleva. Byla to strašná uh -huh. úleva. A každému to fakt doporučuju. Jako boholte to, na co si tady budu držet takovýhle pramínek. Já jsem, to byl fakt pramínek, mm. eh, jak kdybych ti vzala jenom ofinku, tak toto to byly všechny moje vlasy oh, potom. To je, tak to fakt obdivuju neskutečně. Mm. No a rozhodla se, eh, mluvila jsi tady i o parukách, rozhodla se hnedka záhy, že třeba zkusíš i paruky, anebo si chvilku chodila opravdu jenom plešatá? Ne, hnedka jsem měla pro paruku. Mm. To naopak právě... Eh, to bylo první, co jsem začala hledat, protože říkám, takhle já nemůžu jít ven, to ne. A my jsme zrovna v tu dobu byli i jako s mojí mamčou na dovolený, na my dvě. A vlastně jsme se vraceli na letiště v Praze, tak říkám, hele mami, musíme hnedka pro paruku. Takže jsem to nějak zvládla v šátku, prostě měla jsem zavázanou hlavu, co jsem si tam koupila na tržnici nějaký šátek a hnedka jsme prostě jeli pro paruku, takže... Bylo to pro mě nepředstavitelné, že bych vyšla bez vlasů. Ano. No a jak reagovali vlastně ale lidi nebo okolí, když tě viděli bez těch vlasů? Měla jsi třeba reakce, že si říkali, že ona má nějakou vážnou nemoc? Samozřejmě, lekli se všichni, Aha. že mám rakovinu. Mm -hmm. To prostě napadlo úplně každého. Úplně. Takže si musela vysvětlovat, co to je, že to mm -hmm. není rakovina, že jsi vlastně v pořádku, hodnoty krve a všechno je dobrý, akorát prostě Přesně, tvoje tělo. Tak. Uh, dalo najevo, že se mu něco nelíbí, takže jo. ztratilo ochlupení. Oni vlastně alopeci vůbec neznali. Mm -hmm. A i jsme zažívali právě trapný situace, mm -hmm. kdy vlastně nevěděli, jestli se mě na to mají ptát, jestli mají dělat, že to nevidí. Mm -hmm. Takže kolikrát uh, já už jsem automaticky třeba plešatá, otevřela někomu dveře a, a, a už teď najednou. Jo, a mě už to ani Jo, nemám alopecii. No, mm -hmm. <laughs> ale ty lidi úplně. Reagovali prostě i já jsem je dostávala do blbých situací, Aha. takže právě proto jsem se rozhodla, že to nazdílím, že to prostě, otevřeně mluvit. Jo, protože už jsem tohle nechtěla zažívat a nechtěla jsem ty lidi dostávat do těch divných situací, kdy neví, jak mají reagovat, jak mají se mnou mluvit. To je skvělý. Já musím teda říct i za sebe, jakožto za toho člověka z druhé strany, že to je úžasný. Protože i já se přiznám, že mám občas tyhle přesně stavy situace, hmm. že nevím, jestli se můžu hmm. zeptat, jak aby to nebylo, aby to neurazilo nebo ne, neublížilo. Takže já právě že ty se o to dělíš i na svých sociálních sítích. Mimochodem, prozradíš, jaký máš Instagram, kdyby nás někdo poslouchal a chtěl se podívat na tvoje stránky. Barča Krop. Barča Barca. Krop, Barca tak Krop. Barca Krop, určitě se mrkněte. A věřím, že vás Barča bude stejně inspirovat jako mě. A co se týče Barute a Lopeci, tak my jsme se spolu seznámili a na takové krásné charitativní akci, která, nebo ta přímo ta m, organizace se jmenuje Kolibříci pomáhají. Ano. Jak se spropojila s kolibříkami? Nebo oni tě oslovili? Jak jste na sebe narazili? No, vlastně první, když se mi to stalo, tak člověk jde právě na ty sociální sítě, jde tam hledat inspiraci, mm -hmm. jde tam hledat někoho, kdo to má nebo kdo to prožívá taky. Uh, takže vlastně nějak přes ten Instagram jsem narazila na Lenču, mm -hmm. uh, našla jsem, že právě má nadaci, která podporuje nás bez vlase tím, že nám poskytuje pokrývky hlavy, kšeltovky, čepice a tak dále. A hlavně snaží se o tu osvětu, snaží no. se to dostat mezi ty lidi. A vlastně já jsem byla i na vernisáži fotek, které ona fotí a potom jsou z toho kalendáře, jejich koupí vlastně přesně, zase můžou lidé přispět právě pacientům buď s alopecí, ale i s rakovinou, že? Myslím ano, si, že ona taky. neřeší jenom mm -hmm, tu alopeci, mm -hmm. což je právě úžasný. I já jsem byla vlastně, měla jsem možnost stát se z jednou z patronek toho kal kalendáře. Uh, máte teď nějaké třeba projekty do budoucna, nebo jste v kontaktu ještě s Lenkou? Jsme spolu v kontaktu, Ford, mm -hmm. Ford se mm -hmm. snažíme, Lenče je v tomhle hrozně šikovná, mm -hmm. ví, jak na to, ví, jak to dostat mezi ty lidi. Takže tam má v hlavě tolik nápadů a určitě jako máme se ještě na co těšit. Teď zrovna příští týden nás čeká i piknik rovnocenosti tváří. Aha. To znamená, že tady v Grébovce se prostě sejdou skupiny lidí s atopickým exémem, lidi s vážnějšíma mm -hmm. onemocněním Prostě nějaký ty vzhledové, že vybuč, vybučují tím svým vzhledem. Ano, ano. Takže se tam všichni sejdeme a myslím si, že to bude úplně nádherná akce. A můžou se jich zúčastnit i jako lidé z veřejnosti, můžou třeba přijít za a popovídat si. Samozřejmě. A kolikátého to je, aby jsme to <tý> 19. Všichni... 19. Viděli. května. Tak snad tenhle podcast vyjde do té doby ještě. Kdyby ne, tak si moc omlouvám, ale budu se o to velmi snažit. Baru, pojďme tedy uh, od alopecie k dalšímu velkému tématu, které momentálně se na tvých sítích právě děje a které dost přetřásá, bych řekla, internetem. A to jsou implantáty prsní. Musím říct, že i mě to velice zaujalo, když jsem viděla tvoje video, kde jsi mluvila o tom, že si jedeš nechat vyndat. Jak dlouho jsi vlastně implantáty měla? Teď v srpnu by to byly tři roky. A souvisí to tedy, myslíš nějak s tou alopecí, když k tomu přihlédneme? Myslím si, že ano. Ty si myslíš, že ano? Já si myslím, že ano, protože tím, jak člověk pátrá po té příčině, proč se mm -hmm. mi to děje, tak vlastně tohle mi z toho vyšlo jako východisko. Mm -hmm. Tím, že já opravdu mám všechny výsledky v pořádku, vlastně nic jiného mi není. Jsem člověk pozitivní, mám prostě kde bydlet, mám rodinu, mám muže, mám skvělého syna, mám prostě všichni jsme zdraví, Máš práci. mám práci, mm -hmm. jsem prostě spokojená, mm -hmm. mám super kamarády, já prostě nemám jakoby důvod, proč, proč teda jsem Ale by si byla přes... nějakým třeba dlouhodobým stresem. Přesně nějakým tak, tlaku. jako jasně, že stres mám, to máme každý. Ano, tak takový ten každodenní. Ale přesně každodenní schon, ale. Prostě jsem si z toho vyvodila, uh -huh. že tohle je taková, že to bude asi ono. A ty implantáty si tedy měla ještě předtím, než u tebe alopecie vypukla? Ne, já jsem to první setkání s alopecí už jsem měla před implantáty, Aha. ale před těmi lety. Uh -huh, uh -huh. Jenže uh, tady ty autoimunitní onemocnění vlastně v sobě člověk nese, uh -huh. má, že v sobě uh -huh. možná už prostě do smrti, ale vždycky se projeví nebo zhorší se v tu chvíli, kdy to tělo uh -huh. je v nějaký nerovnováze, kdy se mu něco nelíbí, uh -huh. kdy se něco prostě děje. A tím, že se mi to právě vrátilo, tak předpokládám, že to právě mohlo být těma implantátama, mm -hmm. který vlastně to tělo proti ním bojovalo. Přibyly mi k tomu i další prostě symptomy a všechno to tomu nasvědčuje. A bylo to tak, že sama jsi na to intuitivně přišla, anebo jsi někde třeba dočetla nějaký článek, že někdo na tom byl podobně? – Dočetla jsem se to. Uh – -huh, hlavně... Takže ti najednou cvaklo? – Jo, jo, začala jsem si to dávat dohromady a hlavně mi i spousta holek psalo na Instagramu uh -huh. z Krstu a ty barury ty máš ty umělý prsa, uh -huh. nemyslíš, že to může být tím uh -huh. A mě to ještě ten v tu chvíli spíš jako uh, štvalo, že mi to píšou. – Jo, že to podsouvají. – uh -huh, Já jsem si to vůbec nechtěla přiznat. Uh -huh. Takže mě nějaká holka tohle napsala a já jsem úplně měla s to chutí poslat někam, že jsem si že <laughs> Řešíte a moje prsní? Jo, a neží, ještě jo. mi chtěli vzít to poslední ženský, co jsem na sobě měla, takže mm. prostě já jsem si to nechtěla absolutně přiznat. Mm -hmm. No jenže samozřejmě začalo to na mě vyskakovat, začalo mi to psát víc a víc lidí a našla jsem profil Breast Implant Illness, který zpravuje Denča Sládková. Mm -hmm. Ta se právě snaží o osvětu mm -hmm. o tomto onemocnění z prsních implantátů a tam čteš ty příběhy a prostě si říkáš, ty brďo, no, hmm. asi to fakt bude ono a je na čase si přiznat, že mi ty implantáty nedělají dobře. Takže jsi zřekla, fajn, tak asi to o, zkusím teda dostat ze sebe ven. A kdyby byl teď na tom někdo podobně, poslouchá nás, co, jaké, jak, jaké kroky podniknout? Co teda dělat? Uh, myslíš, když... Když se rozhodnu, že bych chtěla ven ty implantáty. No, tak ono chvíli trvá, než se na to člověk psychicky uh -huh. připraví. A... Ono asi předpokládám, že i ta operace, když je vůbec získám, tak není jednoduchá. Uh, Důležité je najít si dobrýho chirurga, mm -hmm. vůbec, mm -hmm. který uh, to umí provést mm -hmm. a který uh, třeba uznává to, že můžeš mít ty problémy z toho, nebo že ti to nedělá dobře. Mm -hmm. Spousta chirurgů uh, ti řekne, no, to máte v hlavě, nebo prostě to si vymýšlíte. <laughs> jo, jo, jo. A jste to se fakt... někdy dočetla? Přesně, to jste zvěděla na těch sociálních sítích, co u těch <laughs> holek, no jasně. Takže ti to ono. vlastně jako vymlouvají. Jo, jo, mm -hmm. a samozřejmě neřeknou ti, o to máte z toho. Mm, to by byli sami proti sobě, Přesně, tomu tak. rozumím. Takže najít jakoby vůbec chirurga, který s kterým se o tomhle můžeš popovídat, který mm -hmm. uznává existenci mm -hmm. tady toho, mm -hmm. a že, že to opravdu může dělat problémy, tak je dost těžký. Mm -hmm. Já jsem naštěstí našla paní doktorku, která mě vyslechla, která mi řekla, že nejsem první od který to slyší, a že mi prostě chce pomoct a že určitě vyndáme to. A a bylo to fakt, já jsem se na to těšila. Pro to mě to úžasný. bylo úplně, mě se tak strašně ulevilo, mm -hmm. že to nejde ani popsat. No a jak, jak jsi cítila teda potom, kdy jsi konečně už ty implantáty měla venku, protože mně se i líbilo, jak jsi otevřeně hovořila o tom, že si nikdy ne, neměla vlastně velké poprsí a asi si o něm toužila, po něm toužila, a tak teď vlastně zpátky si byla na té startovní čáře. <hý> Jaké to pro tebe bylo? No, já jsem vlastně celý život měla samozřejmě malý prsa, ale hmm. potom kojení, potom synovi, hmm. to bylo ještě horší, hmm. což jsem si myslela, že už ani nejde, ale bylo. Uh, plus, prostě celý život člověk poslouchal nějaký narážky, ty si přistávací plošina, vlastně. nebo na co nosíš tu podprsenku, jo, a tady jsi ty vtípky. A ono se to v té hlavě tak jako někde sková a pak tě to v tom sebevědomí prostě hlodá. Takže jsem se v tom ukvapila mm -hmm. hnedka, vlastně, co jsem dokojila říkám, hele, já na to prostě půjdu, já si to dopřeju, prostě Jistě, chci se no. cítit hezky. Takže jsem si to první rok strašně i užívala, mm -hmm. prostě nenosíš tu podprdu, ne. ale já jsem i ty umělí měla maličkým, mm -hmm. na mě nikdo nepoznal, že vlastně ani, že by byli jako, umělí. Jo, no, ani rodina vlastně nevěděla, mm -hmm. že to mám. Uh, takže nikdo, nikdo ne, nebylo to takový do očí bijící mm -hmm. A vlastně, vlastně to, to i teda pomohlo ve sebevědomí, řekněme strašně, třeba opravdu. Strašně, jako... Jo, jako uh -huh. já jsem se fakt cítila a říkám, jo, tak teď prostě fakt vypadám tak, jak jsem vždycky chtěla. Uh -huh. No, ale pak samozřejmě po roce právě začaly ty problémy, člověk se fakt o to o sebe a o to svý zdraví uh -huh. začal bát. Já jsem úplně zažívala stavy, že jsem si myslela, že se ani nedožiju toho, jak jde můj syn do školky. Uh -huh. Protože uh, jediný, teda, co jsem, na co doktori přišli, bylo, že jsem měla zvětšené uzleny. V, těch jo, v podpaží uh -huh. uh, a v tříslech. Aha. A když mají zvětšený úzlený, tak to vždycky značí, že prostě se něco v tom těle děje, mm. že něco není v pořádku. A paní doktorka na interně mi právě řekla, no, může to být třeba i jako hočkinu v lymfom nebo něco takového, radši vás pošleme na rengen. A teď tobě úplně se rozjede v té hlavě. No to znamená, já budu mít rakovinu. Mm. No to fakt to bylo jako mm. šílený. Mm. Fakt jsem se o sebe začala bát. A ještě jsi Aha. měla jaké symptomy baru? Protože ty, to se mi líbí, jak se k tomu jenom vracím. Mm -hmm. Jak se říkala, že nejenom ta alopecie, ale i jiné příznaky si na sobě a co se může vázat k těm umělým prsům? Tak krom toho, že jsem se strašně zadýchávala, měla jsem furt jako pnutí a bolest v těch prsou. jo, Že mě tam i třeba píchalo. Mm -hmm. Omezuje tě to v pohybu, ve spaní, nelehneš si na břicho. Mm -hmm. jo, hodně jsem i cvičila, takže to taky nebylo úplně ideální. Spousta cviků si člověk tomu jako musí přizpůsobit. Mm -hmm. um, měla jsem takový mlhavý vidění, mm -hmm. že mm, nebyla jsem ani schopná číst. Prostě se mi zbíhaly písmenka. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže vlastně od té doby jsem si ani nic nepřečetla. <laughs> Potom mě bolely kosti a klouby. Aha. Měla jako jsem... fakt pravidelně. Jo, prostě si sedneš, si v klidu a najednou mě rozbolely kosti. To v sedě? Není... No. Uh -huh. Ani jako to neumím popsat, tu bolest. Není to, jak když máš namožený sval. Je to Rozumím. prostě jiná bolest. Rozumím. Uh -huh. Prostě fakt tě bolí kost uh -huh, uh -huh. a klouby. Tak si říkám, ježiš, děti, mi 28. Co to sakraty? je? <laughs> Co budu dělat v 50. Jo. A prostě člověk pak myslí hnedka na to nejhorší a... Takže vlastně, kdybych to zhrnula, tak uh, ty prsní implantáty ti sice přinesly možná sebevědomí, jako, z toho ženského pohledu. Ano. Ale jinak pro to tělo to vlastně uh, bylo spíš v negativním smyslu. Přesně tak. Vlastně <clears throat> povrchně, uh -huh. to bylo úplně všechno krásné, uh -huh. ideální. Uh -huh. Ale vevnitř mě to vlastně ničilo. Byla jsem strašně unavená, a teď mm. úplně mám energie. Mm -hmm. jako, že... že hned to vnímáš. No fakt, fakt, vlastně hnedka po té operaci jsem se i krásně nadechla. Mm -hmm. Hluboký nádech. Já jsem nebyla schopná hlubokýho nádechu. Že opravdu jsem měla jako. Jenom mělce se Pocit tlaku na té hrudi. Mm -hmm. To je zajímavé. A třeba když se o tom mluvila s tou paní doktorkou, jak mm -hmm. si zmiňovala, že k tomu byla opravdu otevřená, um, co ti ona vlastně řekla i na tyhle příznaky. Setkala se s tím už i u někoho jiného? ona? Právě, že říkala, že jo, mm -hmm. že, že už to u jedné slyšela, ale že si to úplně taky nespojila. Ono mm, pro spoustu těch chirurgů je to vlastně taky novinka. Mm -hmm. Jo, mně přijde, že až teď teprve to vylejzá jako na povrch, že to opravdu... Nedělá těm holkám dobře. Já neříkám, že to má každá. Jasně, každý to tělo, ono, jak si říkala, je absolutně přesně individuální. Tak, přesně tak. O, ono vlastně se říká, že průměrně tady ty symptomy nebo ty m, příznaky breast implant illness vylejzají na povrch průměru 5. až 7. rok mm -hmm, po operaci. Mm -hmm. Já vlastně si říkám, to měla že mnohem jsem. Rychleji. Jo, ale já, si, já to beru jako štěstí vlastně. Určitě. Naopak jsem ráda, že to ve mně nebylo až tak dlouho, mm -hmm. že to nespůsobilo potom mnohem horší věci který to může způsobovat. Takže vlastně já tomu tělu děkuji, že mi to dalo vědět takhle včas. A doufám, že jsem to včas vyndala a že se z toho ještě vylížu. No a to je právě další věc, Baru. Mně se líbilo to video, které jsem u tebe viděla. Uh, jaké si pod ním měla reakce? Protože ty jsi opravdu otevřeně uh, tam vlastně ukazovala tu cestu od toho vyndání těch implantátů až po to, že už teda je nemáš, jak se cítíš, jaký to bylo. Uh, byly tam ve spíš pozitivní reakce nebo negativní? No, když jsem s tím lešla na povrch, mm -hmm. tak uh, jsem si říkala, nebo hodně jsem nad tím přemýšlela, jestli vůbec s tím mám jít ven. Protože to pro mě bylo hodně citlivý téma. Mm. A věděla jsem, že se spustí lavina uh, strašně komentář, jako komentářů, komentářů mm -hmm. a který samozřejmě budou pozitivní, ale i negativní. Právě. S tím jsem do toho šla, ale zase si říkám, nebo já to beru asi jako svý poslání. Jak už tu alopeci, tak i tohle protože se to musí prostě dostat mezi ty lidi. Mm -hmm. Musí se o tom vědět a musí se o tom mluvit. Mm -hmm. A já to beru jako svý poslání a vlastně je to i taková moje terapie, protože mě to pomáhá, mm -hmm. když to sdílem, když o tom mluvím. A dělá mi dobře to, že, že já můžu někomu pomoct. Někdo, kdo třeba nemá takovou odvahu o tom mluvit, někdo, kdo to v sobě dusí, mm -hmm. ale vidí právě mě, že, že se s tím dá žít, že... Se s tím vlastně dá mít hezký život dál. Takže bylo to těžké, mm -hmm. ale, ale zvládla to, šla jsem. Ale do jo, řekla jsem si, hele, prostě budu o tom mluvit. Někdo to tady dělat musí a naštěstí je nás víc a víc a víc, že jo, nejsem jediná, kdo o tom mluví. No možná a... právě i díky tomu, že se navzájem inspirujete, jo, přesně, přesně, tak, jak říkáš. přesně tak. Ale já sama jsem teda četla některé ty komentáře mm. pod videem nebo i u nějakého jiného tvého rozhovoru a překvapilo mě, že nejvíce ženy ti tam právě začali moralizovat o tom, že tady vykládáš úplné nesmysly, že to není nijak podloženo žádnými výzkumy, že by vůbec tohle ty implantáty způsobovaly, jak si reagovala na tyhle komentáře, protože to je docela, si myslím, silné nařčení. I já sama jsem si říkala, no jo, to je pravda, dneska každý ke všemu potřebuje výzkum hmm. a nějaké jako opravdu doložení toho, že to tak je a funguje. A teď ty tady přijdeš s něčím, že tvrdíš vlastně implantáty jsou špatný. Ne, holky, nedávejte si je. Hmm. Tak jak jsi reagovala na tyhle komentáře? No. Snažila se si jim to vyvrátit anebo mlčíš? A koukala jsi třeba na ty holky, jak vypadají? Ne, to už si pak nerozklikávám. Já, si, já, já jsem právě... si koukala jenom na ty komenty a právě jsem si říkala, ty brďo, to je síla, že ty se snažíš předat nějaké mm -hmm. svoje mm -hmm. osobní poselství, ale oni už vlastně a, automaticky ti to negujou. Tak ano. mě zajímá právě, jak reaguješ A já na právě na... jako z mojí zvědavosti si ty rozklikneš. holky občas rozkliknu mm -hmm. a vlastně zjistíš, že to jsou holky který. Buď mají implantáty, Fakt? Jo, že, že jsou to holky, které si to právě naopak podle mě snaží jako obhájit. Že to nechcou slyšet tu pravdu. Pro mě to bylo taky těžké. Já, než jsem si to přiznala, mm -hmm. já, než jsem se připravila na tu explantaci, já to mm -hmm. nechtěla slyšet, nechtěla mm -hmm. jsem to číst, nechtěla jsem o ty prsa přijít. Mm -hmm. Takže většinou jsou to právě tady ty holky, co tam píšou tyto komentáře, mm -hmm. tak to jsou mm -hmm. holky, které ty implantáty mají. Mm -hmm. A stalo se, že i to psali lidi, kteří nemají ty implantáty? Taky, taky, ale... Většina jsou spíš ty děvčata hmm, bych, mají. bych, že jo. Hmm, ale to je zajímavý. Jasně, on sice tady nemáme prostě výzkum, uh, ale co ty, co ty příběhy těch stovky, tisíc žen prostě? jako to, to si to všechny tebou, vymýšlíme? Já s tebou v tomhle souhlasím, že i já sama mám uh, určitý typ autoimunitního onemocnění, no. takže trošku tuším... Uh, ne, nebo přesně nevím, co prožíváš ty, to nevíme nikdo, že hmm. jak se říká, nikdo nechodí v našich botech, ale vím, jak je to nepříjemné, jak ta autoimunita může člověku zatočit se zdravím. To stejné by se dalo přirovnat, i když jde třeba žena na umělé oplodnění, tak někdo může být na pěti umělých oplodněních, někdo jde na jedno a absolutně mu selže celý autoimunitní systém pod těch. Hormonů a těch léků. Takže dá se říct, že to bude úplně stejný případ, ale v jiném odvětví. Takže je důležitý přesně, aby i ti posluchači, kteří nás teď poslouchají, to brali, že to je tvůj osobní příběh, který ty vyprávíš. A přesně nemůže to fungovat na každého jednoho, kdo má prsní implantáty. Ale je fajn, možná, jak říkáš, si o tom aspoň něco zjistit. A třeba vědět, jestli nemám nějaký autoimunitní onemocnění, aby to se mnou teda nezamávalo. Přesně tak. Poradila jo? bys určitě něco podobného, že přesně nám které tak. uvažují o prsních implantátech. Přesně tak. Jo, tím, že já jsem třeba v sobě už tu alopeci měla, mm -hmm. ale kterou jsem prostě zvládla, přečkala jsem, to bylo všechno dobrý, ale tímhle jsem si to prostě znova spustila, mm -hmm. jo. A někdo může mít, já nevím, exem, někdo ano. může mít krona a zase mu to může udělat něco jiného, jo, mm -hmm. takže já netvrdím, jo, Všichni, kdo máte implantáty, mít... vypadají jo, vám vlasy. Jo, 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 jo. To prostě, Ale to mi tam kolikrát taky píšou. Jo, Jo, že jasně, že... takže jak to, že mě nevypadaly no, vlasy. Přesně, já implantáty růz... mám a vlasy mám taky. Jo, prostě jo, jo. Já jsem v pohodě. No, protože jo? na tím asi vůbec neuvažuji takhle jako no. my, ale uh, vezmu to tak, že ty uh, jsi musel dát implantáty, protože ti vypadaly vlasy, to znamená, že se to stane všem. Přesně. Hmm. Obecně to prostě může spustit nějakou autoimunitní hmm. reakci nebo něco, co v sobě máš jako daný a vyvolá to, ano, jo, ano. takže prostě jsou i mnohem, jako vlastně já jsem to měla úplně uh, v pohodě, ano, jo. Ano, ano. Jsou, hor, jsou holky, které prostě fakt mají přímo lymfomy. prostě, mm -hmm. který mm -hmm. už mají i nádory prsu, mm -hmm. kterým to rozjelo šílenosti, to je jako nějaký můj exem v okolí implantátů, nebo ještě pořád věc. řešitelná věc. No, přesně tak. No ale Baru, o to víc mě zaujalo, ty jsi teď začala jet žapikací uh, celer. <laughs> to je velké téma, ale fakt, protože uh, i já už jsem se hodně dočetla uh, o vlastně zázračných účincích tady téhle zeleniny. A jak jsi na to přišla, nebo kdo tě k tomu navedl, že zrovna zkusíš pít každý den šťávu z řapíkatého celeru? Holky z Instagramu. Takže opravdu síla sociálních sítí. Ano, podle. ano, nechala jsem se tím z influence not, Ne, ale taky jsem si koupila tu knížku. To je vlastně ten Anthony. Anthony William. Ano, ano. Tak koupila jsem si ji, dočetla jsem se to tam a řekla jsem si, hele, nic tím neskazím. Je to zelenina. Je, přesně, tím... je to zelenina, maximálně se z toho po, ano, nic horšího se nestane. No a jak dlouho už ho piješ každý den? Ty už to bude dva měsíce. Ty Dneska jsem si ho nedala, protože jsem se bála, že bych musela odběhnout od rozhovoru, ale... Má to i takovéto účinky teda, ano. Ano. Čistící. No a dva měsíce je opravdu dlouhá doba. Jaký byly ty začátky? Hnedka jsi na to zvykla, hned ti to chutnalo? Ne, ne, a stále mi to nechutná. Takže pořád... To není vončo. Asi jsem se na to už trošku víc zvykla, mm -hmm. ale furt to jako není, že by se to těšila a vyloženě na to měla chuť. Ty jsi říkala, že ti to i chutná. Jo, ale já si do toho přidám kousek jablíčka vždycky. Jo, Takže já ho nepiju úplně čistý. Mm -hmm. Ale možná pojďme našim posluchačům přiblížit, proč se tady teď takhle nadšeně bavíme o řapíkatým celeru. Co si o něm vlastně teda zjistila, že by mohl dělat nebo co by mohl podporovat? No, právě, že jsem se dočetla, že by měl nebo léčí autoimunitní poruchy. Mm -hmm. jo, tím, že vlastně tě vyčistí od nějakých těžkých kovů a od tady těch škodlivin, tak by se ten tvůj zdravotní stav měl zlepšit. Mm -hmm. A cítíš už na sobě něco, protože přece jenom dva měsíce je docela dlouhá doba, že by člověk mohl už třeba nějaké malé změny cítit. Hele, narostly mi čtyři chlupy na kolení. Dobrý! <laughs> A tak to je pro tebe Což určitě... beru jako úspěch no, po letech. No. Hele, těžko říct, jako co, co v tom je. Třeba jestli... víc energie klidně i cítíš, že jsi říkala, že jsi taková jako nabitější. já jsem to vlastně po té operaci jsem začala i s tím celerem. Mm -hmm. Takže těžko říct, jestli je to tou operací, že fakt se tomu tělu ulevilo, že to, mm -hmm. že ty dva silikonové pětlíky jsou pryč. Nebo jestli to... Tady Bude tě... to všechno dohromady, asi Přesně tak, tak. symbioza. No a děláš ještě nějaká jiná opatření, třeba, že bychom teď přesně mohli motivovat někoho, kdo se chystá k podobnému kroku nebo má podobné problémy? Předpokládám, že asi jenom u řapíkatýho celeru to nezůstalo. Už vlastně, co mi začala ta alopecie, tak beru různé vitamíny, mm -hmm. snažím se držet tu stravu. Jo, to, to, fakt. Co to znamená? No, omezit ty cukry, mm -hmm. jo, nějaký pití kolu. já prostě miluju kolu. Já miluju taky kolu, naprosto ti <laughs> Takže si ji dávám fakt už jenom výjimečně, mm -hmm. jo, třeba na dovče, teď co mm -hmm. jsem si dala. Takže snažím se ty čokoládky mm -hmm. a tak prostě omezovat, snažím se hodně ty zeleniny, mm -hmm. teď hodně to ovoce. I maso jsem trošku omezila, nemám ho úplně každý den, ale prostě chutná mi. Jo, zase nechci být úplně nějaký striktní vegetarián mm -hmm. nebo vegan. Ale jako snažím se nad tím přemýšlet. Jo, úplně už nejdu do mekáče. Jo, prostě... Víc snažím... dbáš opravdu na zdravý životní styl mm. jo, obecně. Jo. A sportuješ, Baru? Teď teda od toho září, vlastně já jsem nastoupila v září do práce pomateřský, takže to trošku s časem teď ještě nezvládám. Neumím si to ještě tak mm -hmm. jako doma zorganizovat s tím malým. A vlastně i můj muž je voják, takže je většině prostě v prčicích, takže jsem častokrát sama. Mm -hmm. Takže to není úplně tak, jak bych si to představovala. Ale musím teď zase začít. No. Řekla jsem si, že po té operaci, tím, jak se mi ulevilo, jak mm -hmm. se můžu hezky hejbat, jak můžu hezky dechat, takže to tam zase pěkně uh, nabombím. Jsi to rozjet, je, je mi to ano. jasný. A Baru, ty jsi mluvila o tom, že se teď vrátila nedávno do práce. Když si to tak jako propočítám v hlavě, tak uh, asi ještě když jsi v té práci byla, tak jsi měla vlasy. Uhum. A teď jsi se tam najednou vrátila, takhle. <laughs> jsou tam asi stejní kolegové nebo stejná parta, co bylo předtím, jak reagovali oni na, na tvůj zdravotní stav nebo jak jsi s nima o tom mluvila? Tak oni, já jsem s nimi vlastně byla v kontaktu Aha, i, i přes uhum. tu materskou, takže oni to jako by se mnou prožívali. Uhum. Uh, ale je spíš sranda sledovat ty pacienty, mm -hmm. který jsem tam měla třeba před pěti lety a teď mě vidí, tak ty mě jako nepoznávají. Ty si to se mnou vůbec nespojí. Fakt? Já jim třeba řeknu, no vidíte, já jsem vás před pěti lety měla. Mm -hmm. A oni, fakt, to jste vy, aha, ta hnědovláska. A já, no. <laughs> Tyjo, ty... Ale reagují ve jako hezky. Jo, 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 jako... Vlastně, co se týče ty tý alopece nebo toho, teď jak vypadá mýho vzhledu, tak mi nikdy nikdo do očí, možná si to říkají za zády, mm -hmm. ale do očí mi nikdy nikdo neřekl, jako ježíš ty vypadáš, nebo Ježiš. Mm -hmm, mm -hmm. Samozřejmě nějaký ty komentáře pod videama vždycky jsou, to prostě tak je. To ale asi ty, ty, spíš... ty šítě prostě to bude vždycky, jo, přestě, ale je to měla, no, Kdybych to měla jako v procentech říct, tak bych řekla, že 97% jsou prostě skvělí Kladný komentáře, milí. Že cítíš, a... že fakt inspiruješ jo, ty jo, lidi. Fuck jo, fuck jo. A ty tady máš baru sebou i paruku. Ano. Uh, můžeš si ji na chvilku jenom nasadit, aby jsme se třeba i mohli podívat, jak to vůbec drží, jak to vypadá. <laughs> jak, uh, a třeba něco bych ráda o nich slyšela, jak je si vybíráš vlastně paruky, jestli máš nějakou oblíbenou, jestli máš nějaký typ. Paruk. No, s parukama... Vlastně to, to sluší mimochodem, Děkuji. krásná. Máme stejnou barvu podobně. No, já už to mám trošku tmavší, <laughs> ale opravdu nádherná. Můžeš si zkusit drobný lásky potom. Je, tak to potom ráda vyzkouším. Okay. <laughs> no, s parukama se to má tak, že máš buď umělou, anebo z pravých vlasů. A tady ta schválně si typnu, ta Tipni. vypadá, že bude z pravých. Ne. A je, umělá. je umělá? Tak to vypadá úžasně teda. Je umělá, stále asi 2000. <laughs> Aha, to je <laughs> Takže právě já jsem so, se so spíš našla v těch umělých parukách a ty pravý jsem odložila, protože pravá paruka není to úplně levná záležitost a vyjde to třeba až na 30 tisíc korun a víc. A navíc uh, ta životnost paruky z pravých vlasů je kolem dvou let a pak ji můžeš prostě vyhodit. A třeba tahle životnost u té s umělými? Když vlastně se o ní hezky staráš, tak vydrží prostě... Jako stejnou dobu, hrobu. jak ta s těma pravýma. Hm. Ideál. Ideal. Ideal bych řekla. Jo. To je skvělý. A máš třeba nějaký tip, kde uh, třeba holky můžou nakupovat tyhle paruky? Máš nějakého oblíbeného prodejce? Jo, tady ty umělí uh, nakupují na Noblesse Hair. Mm -hmm. A mám pár i mám paruk z pravých vlasů, tak to mám tady od Blanky, um, myslím, že má stránky na hlavě.cz. Uh -huh. To je holčina, která sama má alopeci uh -huh. a právě rozjela si svůj biznis, uh, že prodává paruky, řasy a tak dále. Takže od ní mám pravou paruku, ale jak říkám, moc ji nenosím, no, protože je s ní víc práce. Jo, so... jo, ta údržba, údržba jako tak. taková. Přesně tak a hlavně ty pravý vlasy se chovají fakt jako ty tvoje, takže když venku zmokneš, tak ona se zvolní a ty vypadáš jak blbec. Přesně to, co jsem zažívala celý život předtím, na co Jasně. jsem vždycky nadávala. A u a těch umělých to tak není. Jo, tady zmokneš a oni vypadají furt stejně. To je skvělý. Takže tady nemáš takhle ty zvolněné vonky u čela. Jo, jo, jo. jo. No a máš baru nějakou oblíbenou i třeba jako délku, barvu nebo spíš ráda jako měníš a experimentuješ. Hele, každý den můžu být jiná, no mám, mám fakt jako různý barvy, ale našla jsem se teď v té blondětý, mm -hmm. což je paradox, protože já jsem byla vždycky brunetka. Takže přirozeně jsi že jako tmavší. Hněda, tmavě hnědá. no, no, no. A nikdy vlastně, nevím, bylo mi asi tak 15 let a rozhodla jsem se, že půjdu na blond, mm -hmm. kdysi. A byla to největší chyba v mém životě. Byla jsem u té asi 8 hodin, protože ještě v ten den mi to dávala zpátky na hnědo, protože jsem nemohla být z baráku. Mm -hmm. Takže jsem si říkala, blond nikdy v životě. Mm -hmm. A teď paradoxně se v té blond jako cítím nejhezčej a myslím si, že mi jako sluší nejvíc moc, ta barva. Moc musím říct, opravdu moc to sluší. Co na to vlastně manžel? V jaké paru ti má nejradši? To mi vždycky říká, sudej to. Takže taky tě, tě, přirozeně jako syn jsou na tom stejně. Jo, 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 jeho to štve, protože, ale on vždycky naráva... si baru sundy, nechám to na tobě, jo. já jsem tě tady přinutila si. Tady z toho už. No. Ono to je, když máš čepici na já sobě. Já to, já, hele, já s tím svým tady, no. s tou brokolicí na hlavě to znám. A tady na tom krku, vědět, jak to že je. hřeje v létě. A tam je jak Jarda Jager tady nechci, <laughs> zvolněný. Takže manžel má radši taky, když jsi jo. přirozená, ale v tramvaji ti to jako se nesundává teda. Už ne, už ne, už jsme si to vysvětlili a řekla jsem že to dělat nemůže takhle. Každopádně, když se bavíme o manželovi, ty jsi zmínila, že je voják z povolání. To asi opravdu musí být velmi náročné um, zvládat to, protože jak často je on je třeba pryč, nebo na jak dlouho je vlastně vůbec pryč? Tak vlastně Loni byl půl roku pryč, to byl na misi. A když když je tady o, přes rok, tak i často mají právě ty cvičení, mm -hmm. tak třeba během toho roka, ty dva tři měsíce z toho roka je vlastně taky pryč. No. Ty jsi dobrá, tak to doufám, že to teď uslyší můj manžel a bude mu to hrát do karet, protože on zkouší teď v Ostravě a my se třeba nevidíme týden a já už se stěžuju, že to je strašný, že tady týden není. Až uslyšíš, že tvůj muž je klidně dva tři měsíce pryč, no. tak mi řekne, vidíš, nedržkuj. No. No. A jak jste si ale na to zvykali, nebo Baru, asi už si s tím do toho vztahu šla předpokládám. No, my když jsme se poznali, tak on právě k vojákům šel vstupoval do armády. Mm -hmm. Takže, o, takže ti řekl nás... počítej s tím, mm, že to nebude mm, jednoduchý. Mm. No, ale jo, tak je to prostě jeho zase jeho poslání, mm. jeho to baví, jeho to naplňuje. A ty o tom taky podporuješ předpokládám. Samozřejmě, mm. on, on je jako šťastný, on do té práce chodí strašně rád, dělá co ho baví, od si hrál na vojáka, mm. tak teď tím je. On mm. je teda zdravoťák mm. u vojáku. A strašně ho to prostě bylo. Plnil jsem mu tom, sen vlastně. Hmm, hmm. No a když teda jste spolu, tak jak třeba vypadá váš den? Protože po dvou, třech měsících si říkám, tak ty lidi opravdu asi chtějí opravdu si užít ten společný čas. Máte třeba nějaký oblíbený aktivity, jako který spolu děláte? No, Už že mě třeba na <laughs> Tam jsem tě chtěla dostat, protože taková křehká dáma. Ono ještě, abyste, já pak s vámi uděláme si baru fotku, aby ano, si uměli posluchači představit, jaký je mezi námi rozdíl. Mám 180 cm, ty máš baru kolik? 155. No, takže a, asi tak. A tahle dáma, křehká, nižná chudí na střelnici. Uh, přivedl tě k tomu tvůj manžel? Jo. Přivedl. A hned si se jako fakt říkají, jo, to je skvělý, to mě baví, prostě budu střílet na jo. terč. baví nás to oba, fakt jako... Vlastně já jsem mu před lety dala k narozeninám dárek, že si půjde udělat zbroják. protože on o tom formuloval mluvil, ty zbraně ho jako vždycky lákali, četl si Ale o tom. Ale nedokopal si k tomu. Ne, ne, přesně tak, zbroják neměl a já říkám, to je dobrý tip, ne, tak ať si to udělá a vlastně tím to všechno jako začalo, začalo. <laughs> jo. Takže se v tom našel a já vlastně taky. Takže mm -hmm. nás, když máme právě volnou chvilku, máme Tak je to hřídání, taková forma relaxace tak, vlastně Jo, pro jo, ježíš, tam se vybiješ. To je super. No, tak, když no, ale jdeš na pozor, já jsem četla u tebe zase opět na Instagramu, ano. tam nějaký chlapíci samozřejmě <laughs> se do tebe zase obuli. Uh, jak reaguješ tady na tyhle zprávy? Nebo pojďme spíš říct co ti třeba píšou ti muži. Tak uh, Kamil se jmenoval. To je oblíbený fanoušek. Ano, ano, asi <laughs> Asi mě rád sleduje. Ano. <laughs> uh, tak Kamil mi tam napsal, že z takový blízkosti by se trefil i slepej, yeah. <laughs> uh, že s optikou to by trefil i dep. Uh, Nechci být Vždyť to řekni, <laughs> jasně a tak dále. Jo, uh -huh. Takže ten asi nevím. No, chtěl. A ten ti píše pravidelně, když tě vidí se zbraní v ruce mm, tedy že jdeš mm, na střelnici. Mm. Ach jo, no tak pánové, musíte se smířit s tím, že i my dámy jsme vlastně schopné i v jiných činnostech, než jenom zaplotnout. Mám možná pocit, že to může ty může Asi trošku jo? jako rozčilovat, víš. Mm -hmm. Jako, že tě vidí úplně v jiný situaci, mm -hmm. než by ženy měly být. Mm -hmm. Ale uh, myslím si, že už je absolutně jiná doba. Uh, baru, ještě uh, na závěr našeho podcastu uh, je něco, co bys třeba chtěla, nějaký poselství možná říct uh, ženám, které nás teď poslouchají a buď mají podobný problém, co se týče těch implantátů, nebo alopecie, jak se třeba v těchto situacích co dělat nebo na koho se obrátit? No, jak se třeba měla ty? Já bych každý holce doporučila, aby si na sobě našla něco, co, co jí vystihuje, mm -hmm. něco, na co je pyšná, něco, co nějaká jiná nemá. A aby se na to zaměřila a dávala na jeho tuhle její přednost. Mm -hmm. Aby na sobě nehledala jenom ty chyby, jako je já mám malý prsa a furt se bavit o tom, jak je nevím, silná, jak má malý prsa, jak má špatný vlasy. Mm -hmm. Ale spíš, aby si řekla, ty, jo, já mám ty krásné řasy mm -hmm. prostě. Nebo já mám hezký tvar lepky, mm -hmm. tak ho budu ukazovat. Nebo krásný úsměv. Jo, já mám hezký malý uši. Prostě mm -hmm. Zaměřit se s, na ty spíš věci. Přesně tak, na ty pozitivní a nehledat na sobě furt něco špatného. A nesnažit se napodobovat ty holky z toho Instagramu. Mm -hmm. Nesnažit se mít stejnou pusu jako tamta, stejný nos jako tamta. Teď dokonce začíná být in, že si mění barvy očí, to mi přijde úplně jako je, na hlavu. To, to, to ani nevím. No, že no se to, dá je, to ještě očí. Je přijde. Vím, asi. že si brousí všichni teďka zuby. Zuby, ano. To je taky je. asi docela. Že? Ty Chileno. jako z, vlastně, z, prof, z té profese zubarský asi nad tím, hmm. jak na to vlastně reaguješ na tyhle úpravy zubů, to musí být docela drastický, ne? Nechat si jako no zbrousit je. svoje vlastní. A Je to svoje. nevratný proces. Mm. Úplně mi zaboleli dá si mm, teďka, jak mm. se o tom bavíme. Takže jo. opravdu najít na, spíš na sobě ty svoje přirozené krásné věci, které Přesný. každá máme. Jo, ty si třeba vypíchla svoje kudrinná vlasy krásný. To taky každá nemá. Si se o tom mluví ne? jako o brokolici <laughs> a nebo jardovi ale ne. Jo, máš pravdu, že třeba v pubertě, hmm. samozřejmě jsem byla jako Každá klasická holčička, hmm. která má kudrnatý vlasy, neustále jsem si to česala, hmm. rovnala do drdolu, jsem si to svazovala a až po čase jsem přišla na to, že uh, to musím brát přesně obráceně jako hmm. devízu, že to je skvělý, že mám uh, vlastně neustále účes, že neustále jsem taková jako výrazná, že jsem možná snadno zapamatovatelná. Přesně, ale když taky si řekne si pěchová, se řekne Káťa Pechová, tak si tě takhle představím. A když tě vidím, jak máš vyžehlený vlasy, tak, tak to úplně si říkám, to není Káťa mm -hmm. prostě. Mm -hmm. jo, ale jak i občas právě chci přesně tu změnu ano, jako každá no, žena. Chápu. Myslím si, že to v sobě občas má každá. Jo. Baru, já ti chci strašně moc poděkovat, že jsi tady takhle otevřeně mluvila o svém životě a myslím si, že jsi velmi inspirovala i další naše posluchači, kteří nás dneska poslouchali. Takže ti děkuji a hodně štěstí. Já moc děkuji za pozvání, bylo to s tebou Děkuji. Ahoj. Ahoj.